Takže ahoj, ahoj kamarádi a přátelé, hlásím se vám z cesty na další akci setkání karavanistů do vozíku. Akce se koná začátkem září v roce 2021, kdyby čistě náhodou jste se třeba chtěl někdo podívat na tohle video později, tak ať víte zhruba, kdy to bylo. Pár akcí už bylo, je to tuším čtvrté nebo páté setkání, už se moc těšíme, tak se zvědavej, co nás tam čeká. A pozor, cedule, tady, aha, takže budeme odbočovat, uvidíme, přihlásím se, jak budu přijíždět. Samozřejmě jsem tady nikdy nebyl, takže budeme trošku hledat. Výskytná. Předpokládám, že jedeme dobře. Tak se necháme překvapit. Cyklisti! Musím uznat, že je to tady značený celkem dobře. Další značka. Tak, teď jsem trošku znejistil, boční uličky nikdy nevěstilo nic dobrýho, obzvlášť za sebou táhneme vozík. Tak, vyjíždíme z obce Výskytná. Příjezdovka celkem super. Tak, před námi je cedule kemp Výskytná. Otevřeno červenec srpen. Tak si nejsou jistý, jestli začátkem září jsou dobře. Zákaz koupání psů a jiných zvířat. Hosty. Mají rádi zákazy. Pozor, další cedule, zákaz koupání psů a jiných zvířat, dobře. Další cedule, zákaz vstupu psů a jiných zvířat na pláž, tady evidentně nemají rádi psy. Nevím, jak je to možný, ale zákaz vjezdu. Tak, tady vyjíždíme takovým, jakoby nahoru, po tady vidíme karavany v téhle části. Nevím, jsem tady první, takovej hujer velký. No, kemp vypadá zajímavě. Nic, necháme to stát a jdem se podívat. Tak, je pátek večer a takhle se nám tady pěkně nazhromáždilo. Já jenom tak v rychlosti to projedu, jenom informačně. Hlásím se vám tady z kempu z Výskytné, prošli jsme nějaký karavany, všechno jsme prohlídli, je tady mraky lidí. Teďka tady sedím v takovém doupě, já to teďka takhle projdu a bylo patrný, kdo a co tady vůbec takhle je. Hustý, a jsme zase na začátku. Takže, jak vidíte, povedlo se nám, máme tady krásný kruh. A bylo to, jak když přijdete na severní pól a je taky to jdem na sever, jdem na jih. A takhle by se kolem dokola tady dalo chodit dlouhé hodiny a hodiny. Je tady toho spoustu, je to tady báječný. Ti, kteří jste nepřijeli, fakt dost velká chyba, takže užívejte. Ještě vám ukážu doupě, jo? Tu, nebo tak se tady tomu začalo říkat. Je to tady uprostřed, kdy kolem dokola jsou vozíky. Teď je světlo, je tady relativně pořádek. Posedává se, odpočívá se z celého dne a uprostřed nádherný remízek. Pes, který tady hlídá. Ale co je mnohem zajímavější, jak se zbalí dětem, jak se vám líbí taková hra, když máte karavan do vozíku a dá se tady pařit Mario? Teď jsem ale umřela.
No, ale to je velká tragédie. Takže ano, i toto se dá do vozíku nacpat, jak se zbaví dětí. Neber jim to, teď hraju děcka. Proč jim to bereš? Ježíš Maria, chudinky děti, no, tak už se jí tvoří fronta dospělých, no, Kriste na nebo. Tak, tady se diskutuje o dalších velkých problémech. Hele, máte něco hodně zajímavého, s čím byste se chtěli třeba podělit, nebo co teďka řešíte? Hele, slyšíte, jo, přijdu s kamerou, všichni se rozcházejí, já tady nejsem, je vožralec, jak jste se o čem nebavili. O ničem jste se nebavili, jak to? Nic zajímavého? Jsou to srabí, co? Takže ahoj, hlásí se zase Berg, hlásím se z kempu Výskytná, je sobota dopoledne. Ano, pochopili jste, někteří z nás, sešli jsme se už pátek, nicméně večírek, myslím si, že není a fajn, abych ho natáčel a potom nějakým způsobem publikoval. Nicméně sobota dopoledne, většina i při opilých lidí už jsou trošku zhůru, už se probrali, takže se půjdeme podívat po jednotlivých vozících, co nám tady přibylo, co je tady novýho a nechte se překvapit, je, co je tady fakt hodně vychytávek, tak se jdem na to mrknout. Tak a máme tady jeden z vozíků, který tady zaparkoval, myslím, že jsme ho viděli už na předchozím díle. No nazdar chlape, co tady bufetíš? To by to patří, jo? Jo, mi to patří. Já jsem Petr, přijel jsem z Liberce. Perfektní, my jsme se už viděli, myslím, na minulým sletu. Na minulém srazu už jsme se představovali. Co máš novýho, co máš zajímavého? Akorát jsem teda vzal rozkládací bok na to třetí spaní, co se jmenuje neměl. Tak můžu se na to mrknout? Aby bylo vidět, to vypadá takhle nějak. Jo, skládá tenhle... se to vlastně z té jedné podlážky, dvě bočnice, jak jsem minule ukazoval. Aha. Jo, mluv, povídej. No, prostě máš to do šířky. Tak já takhle, projdeme to kolem dokola, ukážeš, co jsme získali vevnitř. Jinak standardní vevnitř věci... jsme získali 55 centiáků, no vlastně. Půl metra je slušný na takovém malý oblbce. No, no, teď mě co by u toho řekli v tom Agadosu, no. Dobrý, hele, půjdeme se mrknout dovnitř. Pojďme to ukázat. Takže vlastně jsme teďka rozšířili o tenhle ten kousek, minule jsem to měl, že rovně stěnu, teď se to rozložilo, takže je to 55 centiáků. A spíte teda takhle jakoby na šířku? Ne, takhle. Na podel? Takže vlastně tam spíte. Bože, kolik vás je, to tady máš celou klapzovou jedenáctku. Tři jsme, no, tři. Dva metry to máš, no takovou, no. Jo, ona manželka kope v noci a zabírá místa, mlátí tě. No to je mi naprosto jasný. Hele, super, parádně to vypadá, díky tady moc. No, máme ještě dodělala takováhle, aby bylo víc trošku různě prostoru. Trojka přiklička nalakovaná. Hele, na co je ta zarážka vzadu mě zaujala? No, protože ono tohle vyndám a tohle složím, že jo? Uka. Kvůli tý střeše, že Uka. Jo? Teď to nesložím, protože tam mám toho, že jo, věci, ale prostě tohle složím. Jo, tuhle poličko položím na to a tohle složím. A pak stáhneš střechu a máš to zamaskované. Protože jenom nestáhnu střechu. Jasně, tada, v jednoduchosti krása. Jo. Hele, super. Protože místa není nikdy dost, že jo? Když jasný. Tady mám dvě ženský pak. Jasný. Hele, jo. Super, díky moc a užívej si srazu. Jo. Čau, čau. Tak, objevil jsem tady další takovou krásnou věc, která tady přibyla, ne proto, že za náma přijel pick-up, ale už se nám tady objevil majitel. Ahoj, čau, čau. Já jsem Jirka Hudec z Jihlavy. Tohle to jsem si postavil před 8 lety. Aha. Myslel jsem si, že jsem jediný, pak jsem zjistil, že i nás je daleko a daleko víc. Je to ze tří bud z pick-upů, který jsem objížděl republiku a sehnal jsem je. Na tím je kovová konstrukce, která je přichycená na ty tři díly pick-upů. A zevnitř je to polepený filcem. Co jsou ty tři díly? Můžeš je tak aspoň jenom rukou ukázat? To je nějak... vidět, je to zvenku, ale tady je spoj jeden, jak je přilepený, a tamhle je ten spoj další. Jo, takže takhle jsi to rozřezal jako loď a, no, a slepil. Dostal tu dílku. Jasně, on Herkules udrží hodně. No. Největší problém byl s těma pantama chytit, protože ty jsou zvlášť jako na železo. Je to celý na tím posazený, chycený dvouma závitovými tyčema, pak je tam šponovák pod postelí a tady z boku je to chycený, jak se zavírají zadní čelo, tak je to ještě chycený. Aha, aha. Já to projdu ještě takhle zvenku, jestli můžeme to spolu. No. Dvě střešní okna, aha. To větralo, do zadních dveří jsem... Dvě, já vidím jedno. Tam je upředu jedno. Jo, jako čelní a to jsou vlastně dvě střešní, jasně, jo. Chápu. Tady jsem dal větrák. No, vzduchotechnika, baráda. Jinak se to dá složit do boku ty postele, ano. Nožičky jsou sklopný. Ukáž. By to takhle fungovalo, ten molitan se dá ze spodu. Ano, jasně. A nožička se takhle složí. Sklopíš a přilopíš boku a máš velký úložný prostor na... No, my tam dáváme kola, když kola, jdeme. Jasný, no však proč ne? Jo. Jsou i takový, kteří jezdí na kole. Jsou věci, k tomu stavíme stán, který jsme přešili, aby byl na boudu jako, a tam máme židličky, kola a tak dále. Jasný. Takže máme bohatý prostor. Super.
Dobrý, hele, tak jestli můžu, já to projdu takhle jenom zvenku, na čumendu. Ty jo, tady to máš jamba, nebo z čeho jsou tady ty nohy šílené? To je z deštníku. Tyhle, to je důležité ty spěry dát k tomu, protože jiná se to kejve. Aha. Takže to má tři body, upředu kolečko a dvě, dva tady. Dva tady ty boční nachycení. No. A toto je vlastně slunečníková noha, vlastně otočená z nohama. No, jo, tak ono teď bylo tornádo, vítr, spoustu slunečníků se dá najít. No, tak to samozřejmě tady chápu. Tady dopředu jsem si koupil, ještě rezerva je ze spodu. Jo, pod vozíkem. Tak jak jsem to viděl, chlapi tady zabrali zbytečné místo. Koupil jsem si bednu na nářadí. Z jakého je to materiálu tady ta bedna? To je umělá hmota, to je na... To se dá koupit, co prodávají vozejky. Aha. Na auta nákladní. Jasný. Na nářadí. Jo. Takže zhruba 16 škopků, ne? Bych to tak viděl. 16 škopků, jako pivo. No. Ne, jsi abstinent. Dobře, jako no tak nic, zkusil jsem to. Jo, nevím, potravin, to je žena, to patří tady k tomu, jo. To. Patříte k sobě, že jo, pojďte k sobě, já vám udělám zkoušku. Zamávejte, budete na nově. Hele, máte krásný bydlík, děkuji moc a doufám, že se uvidíme na čili srazu. Čau, čau. Další mazlíka tady, který za náma tady přijel, takhle nádherně polepený, bílej miláček a tady nás vystrkuje zadek, majitel, nazdár, je to neslušný se klidem takhle otáčet. Ahoj, víte na srazu, představ se, ukáž se, řekni, co máš zajímavého. Sundáš si prej tričko, říkali. Nenechá se zaskočit? Ne, on napak hraje hudba, je to ne. Tak, Láďa, protože vás jsou z Očumperka, dostal jsem si tady tohleto tak nějak na základě tvých videí. Je to konstrukce ze střešní hladí, zevnitř čtvrka, překližka buková a osmička na skřínky, zvenku Digbond, Resolute Bond. Nějaký solárek na střeše, baterka stovka trakční, čerpadlo na vodu, klasika plyn malej. Prostě technické informace de facto tak, jak to má 90%. Něco neobvyklého. Z čeho je toto, prosím? To je, on ví, že má solární trakční baterku, tamhle to tohle a že tady kus folie nalepené. To je speciální folie. Pozor, speciální. A v čem je speciální, prosím? To mě vysvětlí. V tom, že to je speciálně černá folie na bílém podkladu. Takže pro toho, kdo zajímá, jak vypadá černá folie na bílém podkladu, necháme tady si hodinu běžet, takže teďka v rámci videa, jestli s ní chcete udělat kávu nebo jít se občerstvit, případně do práce, večer to skončí tady ten záběr a můžeme potom dál. Ne, to je blbost samozřejmě. Hele, vlez si dovnitř, ukáže, podíváme se, jak je to velký. Já se takhle přišoupnu za tebou, nebude to osobně, rozhrnem si nádhernou bílou moskytiéru. Ty kráso, tady je místa. Takže plocha tady je 1,60 m x 2. Když je venku škaredí a chci si tady udělat sezení, tak vyhodím ty malé madrace, mám operáky, zvednu, mám stůl otočnej, polovovací. Je to moc složitý to zvednout a to? Jak tak to... ještě jsem to letos nevyzkoušel. Nebo mám pojď nám to ukázat na videu. To je na dlouho. Já to zrychlím. Bude komicky, víš, jak tam potom popíš. Já to mám hodně schovaný dole. Dobře, my ti budeme věřit, že to tam prostě je. Můžu to pak třeba někdy vyhodit. Ale... určitě, takže koho to zajímá, přijďte na sraz a on vám ukáže všechno, co bude chtít vidět. Hele, koukám, nádherná kuchyň, kompletně v nerezu. Je to nerezka, všechno. Nasvícení, LED pásek v profilu, schovaný, jednoduchý. Jak, čím to ovládáš? Mám. Já ti udělám tady toto, jo? Ono to vypadá, můžu to urvat, jo? Hele, dívejte, jak vypadá, když rvete někomu moskytiéru, jo? A majitel se na to klidně dívá. A je to na sucháč, jo? Takže... ty jo, slušná elektrárna. Solární panel. Jasný. Ovládání. Chlazící bochce tady udělané. Jasně. Ta konstrukce to je nějaká, dívám se, ono to vypadá už moc hezky. Osmička a jenom natřený nebo nějaká glazura na tom. Lax a prdnul jsem do toho trochu barvy, aby to byl nějaký pigment. Jasný. Panty úplně nádherný. Jsi nechal dělat nebo ne, to jsou to mají koupený, mají z kovomatu nějakýho. Jasný. Ne, vypadá pěkně, myslím, že do toho stylu i do toho designu se hodí. Úplně ne, ještě je tam ta nálepka vzadu, jestli jste si někdo všiml, to je úplně boží. Ne, máš to moc hezký, díky moc a doufám, že se na nějakým srazu zase brzo uvidíme. Určitě. A užívej a jezdí hodně dál, čau. Objevili jsme tady další vozík, ale no jo, krásné kulaté okýnko, známe z minulých videí, já bych to moc nějak neřešil. Kdo jsem zase? Ježiš, divé se, on je agresivní, dobrý, já tě mám, co kdo jsem zase, ty. Hele, já si myslím, že na tebe nemá cenu se dívat, jako ten pohled jsme viděli včera večer. Já tady zase pro příznivce prostě videozáběru dám nějaký pěkný detailní záběr, který dokáže potěšit mužské oko. Ano. Hele, tím to ukončíme, čau. Tak, máme tady dalšího návštěvníka s oblíbeným vozíkem, co tady je, jdem se na něm podívat. Nazdar, rodinko. Co máte nového, co máte pěkného?
Nic. Nic. Takže nejhezčí a nejkrásnější věc je zase ta nálepka uprostřed. Ta je úplně skvělá. Že jo? Dobrý. Pokud nic nového, nechcete se ničím vyjádřit, třeba k politické situaci nebo k hladomoru na Peru, nic, tak nebudem to řešit. Hele, užívejte se letu, díky moc, mějte se, čau. No a plynule tady přejdeme do dalšího vozíku, je to takový nádherný prcek. Dokonce je to nějaký lingvista, takže pro znalé anglického jazyka si můžete přečíst a potom do komentářů dát k tomu váš názor. Hele, jak na nás tady chystá. Ahoj, zdar chlape. Co si za dvořku si povídej, pane barman. Tady kousek z Velkého Beranova, takže to se mám jako přes kopec. Jinak když si tady koukal na ten nápis, tak pro ty... Nepráskej to, ne, nech to. Nebudeme necháme to práskat, jasný, necháme to do komentářů. Každýho toho. Ono, hele, těch nápisů je tady takhle víc, co se koukám. No. Jo, tak tohle někde potká na silnici, tak fakt za tebou nechci jet. Jo, hele, prosím tě, takže... klasická dřevěná konstrukce. Za sičákem ten není ze dřeva. Ten je z auto Kelly. Jako jo. Jo, to koupil nebo ukrad. No, to je, nebudem to rozebírat. Hele, vlez dovnitř, ať vidíme, jak je to velký. Takže postel. No ale dost místa. 190 na 140. Zateplení polišem, zvenku oddělená překližka, hliníková folie, na střeše solár, měnič. Tady jsou dva panely s vodou, baterka, co chceme víc. Všechno, co potřebuješ. Jaká je rozměr vozíku, na který je to postavený? 105 na 190. Pokoj prcík. Jo, to skoupil, nebo to jsi dělal sám vozík? Vozík už mám strašně dlouhou dobu, takže jsem ho musel trošku zrenovovat, protože už byl ve stavu, kdy... Já ho takhle zaberu nenápadně ze spodu, jestli to bude patrný. Kdy vlastně už ta... výdřeva všecko dosluhovala, takže to dostalo to generálku, nechal jsem vozejk všechny železní díly opískovat, dal jsem tam nový gumy do torzek, jo. Obul jsem teda nový kola, aby to zase vydrželo nějaký rok a vlastně do toho jsem postavil tuhle tu nádheru. Jo. No, takže... úplně skvělý. Dívám se, barva vozíku, to je Realko Java 250, jo? Barva vozíku, já totiž jezdím s nákladňákem a natírali jsme tam korbu a ta barva zbyla, jo? Takže to... Jak to bylo v tom známém filmu, pane mistře, kdybyste chtěl trochu mi tady zbylo té okrové z těch okapů, kdybyste to nemohl trestit. Tak nějak to přesně dopadlo. Jasný. Hele, Budu samozřejmě ještě dodělávat nějaký věci, protože jsem to už potom dodělával narychlo, takže aby tady zmizely ty kurty, dodělat zadek, že jo, a takový nějaký ještě jako detaily. Samozřejmě mamka vymýšlí další poličky a věci. Ženský, jak do toho kecá, je to vždycky problém. Takže asi tak, no hele, na to naše přespání to stačí. Až budu stavět druhej, udělám něco jinak, něco líp. Při 68. budeš mluvit jinak. Hele chlape, děkuji moc, uživej, hodně jezdí a uživej na srazu. Zatím, čau. Tak a máme tady další vozík, opět od pana Boháče, výrobce Bomy. A to, co jsem tady viděl, Eda a tady takové věci, tak to vypadá, kdyby přijeli Pražáci, nazdár. Žádný Pražáci nejsme. Dobře, tak ať si to ujasňuje, odkud seš? My jsme z Berouna. Dobrý, z Prahy, hele, co máte novýho, hele, minule jste měli takovýho prcka, teď se dívám, že v čem pereš, se ti to nějak zvětšilo, nebo? Říkal jsem se, že to štípla vosa, že nám to nateklo trošku, no, jasný. Trošku jsme to zvětšili, jo, jo. Byli vnoučatům hlavně. A je to lepší tady ta větší velikost, nebo jaký měl má výhody, nevýhody mimo velikosti mezi velkým malým? No, tak ten malý... Ty jako žena to určitě dokážeš nějak líp vysvětlit, ty běž na blok, jako. Ten malej se vlezl všude, jak říkáte vy v Brně. Ano. A tenhle se jako taky vleze všude, ale už si s tím bude jako víc práce. Ale to... určitě ta velikost je asi lepší, než... Je to lepší. Je to dobrý argument k tomu mít větší. Ano. Ano, a prej, že na velikosti nezáleží. Když je to větší, je to vždycky lepší. Dobře, já to vysvětlím manželce. Hele, užívejte, díky moc, jsou rád, že jste přijeli. Zapomeňte to, čau. Máme tady další vozík, už vidíte podle designu, tvaru, materiál, osvědčený plast, takže bazenáři se za náma přijeli opět podívat. Takže jsem za nima mrknout, pan bazenář se nám tady válí. Nazdar chlape. A žena nám prej řekne, co máte za novinky, co je tady nového, co je zajímavého. A jenom taková jednoduchá otázka. Jaký proud teče z vaší 90 amperové baterky? To vůbec nevím, ale... Super, hele, tak se budeme o něčem jiným. Ale vím, kde máme ledničku, v Hernou Konvici, vidličky, ano, že? Já nestíhám, no, dál. A to mi stačí. A to ti stačí. To no hele, stačí. Manžel předtím říkal, že tuhle nádhernou kuchyň, jakože musí ho všichni, kdo se teďka koukají, uznat, že opravdu je pěkná, dělal kvůli tobě. Já jsem se teďka dozvěděl, že ty tady netrávíš vůbec žádný čas. Můžeš mě to vysvětlit, kdo tam teda ten čas tráví? Hele, malá nápověda, jo? No, jo, ano. Jo,
vím, kde všechno, co je, a čas tam netrávím, ale můžu tě vzít do ložnice, jestli chceš. No to v každém případě, utíkej. No. Hele, můžu sám, nebo jdeš se mnou? Můžeš ne, sám. Je, co je tam zajímavého, nebo... Hele, víš co, lehni tam rozvás, ať vím, jak je to velký. No to ne, to já počkám. Já to zkusil, kdyby to náhodou prošlo. Dobře, tak nic. Hele, už jsme to viděli minulé, nicméně myslím si, že pohodlně kolik lidí se vyleze tady bez problému? Čtyři. To má tři dole, dva nahoře, jeden nahoře. Jo, dvě jak... děti a my dva. A kde spí kdo? A ještě pes. Ježiš, to je. A na to, jak je to mrňavoučky? No. Na to, že se to napustit vodou a žádná voda se vám nedostane díky materiálu, z kterého je to vyrobeno. Si myslím, že luxus. Hele, užívejte ježdění, díky ano, moc. Měj se zatím, ano, čau. Taky, ahoj. No, máme tady dalšího nádherného krasavca. Natřený, pořádný, obity plechem, což si myslím, že je taky skvělá věc. Co mě hned zaujalo, když přijel, tak prostě luxusní okno s IP. Hustý, uznejte, vypadá to nádherně, obzvlášť, že to je ven a vevnitř je les. Jo, to je taková ta logika toho, dobrý, dobrý. A tady, a pozor, pan majitel se nám tady sluní na zápraží, cigárko, kafíčko, pohodička. Hele, čau, odkud jsi, co máš? Jsem Franta, povídej. Jsem z Jihlavy, nebo Luka nad Jihlavou. Jo, jsem rád, že jsem tady. Vlastně postavil jsem si domeček podle svých představ, je to železná konstrukce. Protože pracuji se železem, prodám železo, ale na popud... To, že ještě ho prodáváš, ještě neznamená, že s ním můžeš pracovat, jo? Tak, tak, pořád. Na popud tady berky, je to prostě taková moje věc, když jsem se nudil o covidu, nebo prostě v tom čemsi, takže jsem si postavil takovýhle domeček. A... Paráda. Z čeho je teda složený, říkáš kov, takže jenom jestli bys mohl třeba od zevnitř ven, z čeho se to skládá? Takže je to tady vidět z boku, když bych to natočil? No, ta trošku, nemáš jo, nikde. Trošku jo. Je to vlastně železná konstrukce, venek je pozink, vevnitř nějaký desky, aby to trošku zmátlo, protože vesměs trošku zateplení. Izolace? Izolace je tam, co tam je? Trojitá vrstva, co se dává do aut. Taková ta dutý vlákno, jo. A jinak tam je koberec, takhle jako pro nás, spím v tom já a mý dvě děti. Zkus tam blíst, ať vím, jak je to velký. Já si takhle nenápadně nakouknu za tebou. No, takhle. Je tady kradou kotlíky normálně, to jsou lidi, dívej se. Zneužívají to, se natáče, myslíš si, že nikdo nevidí. Na tebe si dám ochu bacha. Jo, tam nahoře vlastně solární panílek. Jak se rožíná světlo tady? Tady, jo. Ukaž, tady, no, tak tady. To zapíní. Je to, je to, jo, to je to. Svítí? To je nějaká tma? No, zkus to zapnout. A nic. Tam, že, jo, to je dobrý. A zkus to vypnout. To je dobrý. A zkus to zapnout. Vydávají zabrat, ale dobrý. No, a vypni to. No a když to zapneš? Zkus to i vypnout. Zapni to. Počkej, odjaj tu ruku, jo, jak to máš další. Hele, v jaké rychlosti to zvládneš vypínat, zapínat? Že bychom se ti večer s toho udělali stroboskop, víš? Ne, hele, to byl for. Jasně, hele, rozval se, ať víme teda tu velikost, lehni si. Jo, je to můžeš. Normálně dvoumetrovka, dva metry, jo, takhle, prostě zalezu si až takhle v papučkách, teda takhle dva metry. Manželka to neuvidí, nebo je? Jasný. Celý 2,5 metru kousek. Vytápění svíčkou, tak, závěs, vzduchotechnika. Hele, zkus vypnout tu žárovku. Hustý. A zkus si zapnout. Stroboskop funguje. Ty vole, hustý. Dobrý. Hele, šatnička, takhle. Hele, zeptám se, sprchu máš? Ne. Já jsem si to myslel, no. Těch, jo, tady takhle, takový dřezík. Jasný, tam, ale... takže nohy se dají umejt. Paráda. Hele, chlape, máš to moc hezký, díky moc, užívej srazu. Zatím, čau. Tak a máme tady další vozík, už ani snad nepočítám kolikátý, protože opravdu na tomto srazu se dostavil počet lidí a karavanů, který semka dorazili, je to opravdu mazec, jsem zhruba v polovině toho, takže než to všechno natočím, nastříháme, ale tady naprosto fantastická atmosféra a všem, kteří nebyli a dívají se jenom ze záznamu, chybu jste udělali. No nicméně, jdem se podívat tady na toho mazlíka, co tady máme pěkného, vidím vodě odolná překlížka, zadělaný. Schválně si najdeme někde majitele. Hele ho, on si na nás číhá, je připraven. Ahoj, povídej, kdo si, co si, odkud si, já jsem Jirka, jsem Spaňan od Kolína a tenhle ten bydlík mám postavený podle Berikse úplně od začátku. Chudák malá. 2 roky už s ním jezdíme. A spokojenost? Ale je to stále rozdělané a dodělává se neustále. Stále vylepšuješ, stále zlepšuješ. Tak.
Jasný, takže stejná konstrukce, má oddělná překlížka, trojka polystyrén, střešní latě, obložený vevnitř palubkama. Říkám dobře? Pěsně, tak. Jsem to stavil, jak to musím pamatovat, že? Aspoň z části. No. Jasný, koukám, solární panel. Solární panel zatím. Co máš zač za solár, jestli to stačí, nestačí? Je tam 80W a je tady obyčejný, úplně 10A. Regulátor, a dívám se, baterka tam nějaká 56A hodinová baterka. Jasný, a stačí, funguje. Co tím všechno poháníš? No, protože spím s ventilátorem. Ano. Celou noc vlastně používám ventilátor a ten ventilátor, ta baterka stačí ta celou noc krásně držet. Takže jediné spotřebič je de facto ventilátor. Žádný ventilátor, světla, žádný topení, určitě, ledničky. Světla taky a dokonce i nabíjení, že jo, samozřejmě mobilů a všeho možného. Jasně, hračky, tamagoči, aby nechcíplo a tak. Ale jasně. Hlavně ten ventilátor, to byla důležitá věc, protože ten ventilátor jsem po kempech scháněl, kde mi to jde nabíjou v kempu, nebo... O jaký ventilátor se prostě bavíme, tady o něm mluvíš, já ho ještě neviděl. Tak paní Kolombová. Ty, to bude zamaskovaný. Ono má schovaný, aby mu nikdo neukradl. To bude hodně vzácný ventilátor. To bude určitě plicní ventilátor. Pochopil jsem to dobře. Jasně. Jasný. Takže chápu, že samozřejmě přísun elektřiny je velmi důležitý. Je potřeba, aby to fungovalo. Víme. Hele, je tady nějaká věc, na kterou jsi jako extra, řekněme, pyšnej, že jsi něco si udělal a máš radost, mimo tady těch madel, aby se ti líp stávalo z postele. Ano, vytávka tady je, ale ono to asi má. Podívej se, ten vypínač, když jdeš večer spát, tak si, tak si rozsvítíš a zapneš si to z místa. A na tom, kde hajáš? Naprostá zhýralost a luxus. Na co ty vypínače dva proti sobě. Jasně, jasně, schodišťový zapojení a jedeš. Hele, máš to moc hezký, díky moc, užívej se letu. Čau, čau. A před chvílou, představte si, přijelo toto. Jako nejprve jsem nechápal, říkám, ty brde, někdo si objedná k snídaní vejce. No nicméně to opravdu plnohodnotný karaván. Sledujte na to, i se na to dá mlátit. Tak se na to půjdeme podívat, co to je za věc. A tady máme už i hrdého majitele, který tady s láskou na nás čeká. Ahoj, ahoj, odkud jsi, co máš, co jsi přivezl za šilnou věc, jestli jsi z cateringovky nebo co děláš? Já se jmenuji Oldřich Vosol, jsem z Kardašovy Řečice. Aha. Jsem takový soukromý vynálezce, amatér. Dobře ty. Věnuji se věcem, kterým se nikdo nevěnuje a tohle mezi ně patří. Řekl jsem si, že vyrobím karavan do vozíku, ale že to musí mít originální parametry. Jasně. Jak vzhledový, tak váhový, tak prostě. To si myslím, že asi splňuješ tenhle okamžik určitě více jak na 100%. Chtěl jsem, aby to přitahovalo mimořádnou pozornost. Uznejte, že tohle opravdu... Ano, povedlo. Je měrou vrchovatou. Aha. A řekl jsem si, že se taky někam vydám. Stojí mi to u baráku, nikde se neprezentuju, tak jsem si řekl, těch 70 km pojedu a máte mě. Jasně. Hele, můžeš nám tady tu, nevím, jak tomu říkáš, jestli už to má nějaký název, jméno, můžeš nám to představit? Asi tuce. Tak může takový to... nejoblíbenější, který vidíš jako favorita? Je to originální vejce. Originální vejce. A bude to v češtině originální vejce nebo nějaké anglické? Je to Dinosaurus Gec. Jak? Gec. Gec. Dinosaurus Gec. Ano. To bude hustý. Hele, nádhera, zkus nám představit, co to je, z čeho to je. Hele, dveře, vysouvací nahoru, jenom ono na tom to není moc na videu vidět, ale díval jsem se na to, je to sklo, plexisklo? Ano, je to plexisklo. Plexisklo a je potažený, tak, a je potažený vlastně jako to folí, co vidíte v autobusech nebo na autech, kde je jednosměrný pohled, takže dovnitř vidět není, takže si tam můžeš vařit, honit, no to je cokoliv, ale není vidět samozřejmě. Dveře zároveň fungují jako sklo, jako okno. Jo, aby tam vůbec bylo světlo. To znamená, že světla je tam dost. Jako mm-hmm. Na prostor, který je zhruba metr na 60 cm. Vnitřní, jo. Toho okna. Jo, vchodu. Takže, mm-hmm. Toho vchodu. Takže to zároveň... Funguje to. Ano, funguje. Funguje. Dobrý. Hele, jestli můžeš, že bys vlezl dovnitř a popíšeš nám, nebo já tam neprve takhle nakouknu, jenom, a pak, že bys tam kouk. Takže vevnitř je nějaká folie, to je superová akustika. Hele, máte rádi ozvěny? Halo, halo, halo. No, je to luxus. Hele, vlez dovnitř a zkus nám to malinko teda představit, z čeho to je, ať víme, jak je to velký, jestli tě můžu poprosit. Jedná se o celou ostru zeklu 40 na 20, jak vidíte, je to vyvýšený, aby se tam pohodlně nastupovalo. Podívejte se, jak tam bude. Jedna noha, druhá noha. V tanku, v tank? Bomba, a ještě mě chtěl zavřít. Tyjo, tak jakže vidíte, místa je tady opravdu hodně. Takže jestli můžeš v rychlosti třeba jenom popsat tu konstrukci, co je složení na té celé stěny? Takže konstrukce, hlavní hmota je dvousložková purpěna. Mhm. Hele, klidně se rozvalí, tam nepolezu, jo, jako jde si pohodlíčko. Jedná se o tvrdou pěnu, která tvoří takový výstužný skelet. To znamená, že tvoří to samotný karaván, za druhé tvoří to mimořádně velkou silnou izolaci,
A za třetí, díky té pěně, která se vystříká do jakýhokoliv tvaru, tak to tvoří i zároveň tvar toho vejce. No to znamená, je pěna, pak je co? Je z téhle strany pěna, vevnitř, jak jsou vidět tyhle čtverce, tak je v tom zalitá karisíč. Aha, karisíč. Plus další jako výstužní. Aha. No a zvenku je zase purpěna. Jasný. Takže 90% materiálu na tomhle karavanu je tvrzená dvousložková purpěna. Měkká by se promáčka. To no jasně, to tvrzená. Jo, jo, vydrží to. Hele, já stejně mě to nedá, ale mě takhle evokuje, jak tady stojím a dívám se do té kamery nebo toho objektivu. Mně přijde, že ležíš no teď ve vagíně. Divný, že? Ono víš, že to má takový to... No dobrý, jo, nebudem to rozebírat, no, jo, jasně. Jinak chtěl jsem to původně půjčovat, že by si to mohli nějací mladí lidi půjčit na víkend, na noc, na dvě. Bohatě stačí, stejně přes den někde realizujete. Hele, klidně můžeš, bude to veřejně, řekni adresu, lidi ti budou ne, to není nutné. Já jsem si dal jen zadat, ale zjistil jsem, že lidi to nechtějí půjčit na noc, na dvě. Ale oni to chtějí pro svoje děti. Jasný, že na zahrádku. Chtějí mít na zahradě. Natrvalo umístění. Dinosauří vejce. Tohle je vábí. Tohle je lák. Jo, to opravdu funguje. No, to může... originálního. Chatičku nebo něco podobného na zahradě už jste viděl. Aha. Ale aby si viděl dinosauří vejce, nebo meteorit, nebo žopík, takzvaný bunkr. Jo. To už taky nikdo. To je pravda, no. Zkrátka má to názvu asi 200. Je fakt, že v Brně na Svoboďáku je vidět něco, co by se k tomuhle dalo přidat, když tady je vejce, ale vejce opravdu jsem ještě nikde moc neviděl. No. Hele, vypadá to parádně, je to krásný, to znamená, ty to budeš vyrábět nebo pak někomu prodáš plánek, teda kdyby někdo toto viděl a opravdu ho to zaujalo? Plánek neexistuje, protože když někam přijdu s plátnem, tak mi všude vyhodí. To není takže, možný vyrobit. Jasný, takže to budeš vyrábět, když se někdo přihlásí, no. Tak... Tak ať si googli, ať si googli. Ano, je to možný, jasný, vyrobit. Jasný, vyrobit. Dobrý. Vykopit to a je to možný vyrobit. Skvělý. Dobrý, hele, super, vypadá to dobře, já to projdu zvenku a jinak nic, mě se a dobrou noc. Čau. No uzdejte, že opravdu originalita a Soknov vynálezce, si myslím, že jeho myšlenka se mu určitě povedla. A tohle je věc, kterou, jestli uvidíme víckrát, jestli jsme doteďka byli exoti, co se týče karánu do vozíku, tak tohle je fakt posazený o úroveň výš. Takže jo.